Ahoj, tak v tomhle fotovýletu se podíváme na kopec tamhle za mnou, jmenuje se Vraník a jdeme kvůli tomu, aby jsme měli hezký výhled na zbylý kopečky Lounského středohoří. Uvidíme, jak to dopadne, zatím teda hledáme cestu, že tady je pole, tady je taky pole, někde tamhle je cesta, tak jdeme najít tu cestu. Polem, ne polem. Ušák! Ušáků! Tak na tohle místo máme tak trošku špatný vzpomínky, říkáme mu droní pohřebiště. Asi před 3 lety se nám tady ztratil úplně nový FPV dron. Protože tady všude je řepka a úplně stejný kopce, tak jsme netrefili zpátky. A nikdy jsme ten dron už nenašli, pravděpodobně skončil v tomhle poli někde tady za mnou. Tak jsme na Vraníku. Tohle to teda byla zasloužená vyhlídka. Ten kopec je hrozně prudký, není to nic pro někoho, kdo nemá kondici, je to fakt jako vyšla úplně prudce nahoru. No ale opravdu tady máme tady prostě super výhled, tak uvidíme, jestli něco i vyfotíme. Máme výhled na spoustu kopečků, některý znám, některý ne, ale tamhle je Srdo, Brník, tamhle Oblík, tady Rana, tam zatím je Milá a tady je Číčov. A tamhle ten kopeček, co tady nejblíž, tak to je Kamík. Tak tentokrát jsme přišli fakt pozdě, takže jsem stihla cvaknout tak pár snímků tamhle západu slunce a nic dalšího nemám, takže i takový fotovýlety jsou, my jsme to tady hrozně dlouho hledali, to jsme tady všude objížděli, no a nakonec jsme to nestihli pořádně, tak uvidíme. A je to tady hezký. To se taky počítá. Moc děkuji, že jste se i tentokrát dívali a třeba jsem vás i nějak inspirovala a možná i vy vystoupíte na Vraník a třeba to stihnete líp než já a něco i nafotíte. Tak ahoj.